Je mi 23 let, studuji na vysoké škole a mám jeden divný nebo bláznivý sen. Jednou bych chtěl mít svoji vlastní střední školu. Něco výběrového nebo prémiového by bylo asi správné slovo. Teď si asi říkáte, proč by někdo tohle vlastně dělal. A ta otázka je na místě. Už nějakou dobu jsem si pohrával s myšlenkou začít natáčet na YouTube. Zbývalo ale vymyslet co. Videoherních tvůrců je na YouTube už hodně, takže i když mě videohry baví, videa by se pravděpodobně ztratily v nekonečném množství jiných. A na to, abych dělal šínoholy, asi taky úplně nejsem udělaný. Takže co mi vlastně zbývá? Že jenom já sám a to, co prožívám s nějakou touhou, že by to jednou třeba někomu mohlo pomoci. Chtěl bych teda tenhle kanál použít jako takový deníček. Dokumentovat zde vstup učitele do reálného života a pokud se jednou poštěstí, tak i proces vlastně tvorby z školy. Vítejte u prvního dílu. Takže kdo vlastně jsem? Vystudoval jsem gymnázium a přiznám se, že s minimální snahou z mojí strany. Ne, že by se mi učení nehodilo, ale tehdy jsem tu potřebu prostě necítil. A tak jsem celou střední propul na pohodlné vlně 2 a 3. Už během té doby jsem začal přemýšlet, co vlastně dál. A překvapivě mě to už tehdy začalo táhnout k učení. Zjistil jsem totiž, že mě baví mluvit před lidmi. Prezentace mi šly, bylo to moje oblíbené školní zadání a nedělalo mi problém improvizovat nebo mluvit z patra. A navíc, o přestávkách před písemkou byla moje lavice nejobsazenější místo ve třídě, protože jsem zvládl učivo vysvětlit takzvaně na lopatu, neboli jak pro blbečky. Takže pedagogika byla jasná volba. Ale teď přichází otázka, co vlastně učit. Neměl jsem extra problémy s žádným předmětem, ale v žádném jsem ani nevynikal. Takže nakonec to rozhodli učitelé, které jsem potkal, ke kterým jsem v tehdejší době asi nevzhlížel, dneska už bych to asi řekl. A ti mě nasměrovali k matice a fyzice. A tak jsem v září roku 2022 nastoupil na Ostravskou univerzitu. To mě přivádí do současnosti. Jsou Vánoce, takže hezké svátky všem. Zatímco vy si užíváte klid a rodinnou pohodu, tak já dopisuju tenhle scénář, dodělávám bakalářku a začínám se učit na státnice. Ty mě čekají hned na začátku února. Takže se nabízí otázka, proč začínat s točením videí právě v tuhle dobu. A upřímně, je to asi nějaká zvláštní forma prokrastinace, ale říkal jsem si, že by to mohlo někomu pomoct. Takže v dalších videích uvidíte hlavně státnice a pokud se poštěstí, tak i vlastně jak vypadá nástup učitele do práce. Jestli vás zajímá, jestli ten titul nakonec dostanu a jak to vlastně vypadá na školách pro někoho, kdo začíná, kdo je úplně čerstvě po škole, tak budu rád, když u toho budete se mnou. Zatím se mějte.